Je před námi víkend a od dnešního dne a od pondělí platí nová opatření na 14 dnů a já myslím, že jsou velice a extrémně důležité. Jejich cílem je zamezit rozšíření epidemie a situace skutečně není dobrá. Situace je velmi vážná. Dnes v noci jsme překročili 100 000 nakažených. A máme tady velký výskyt viru, který se šíří komunitně a zároveň virus se chová jinak než na začátku roku. A to je i důvod, proč jsme v této situaci a já jsem vás prosil opakovaně, abyste dodržovali pravidla nastavené vládou a znovu vás o to prosím, ale zároveň vás důrazně žádám. Protože názor lidí se samozřejmě v zásadě změnil. Názor na nosení roušky. 7% Čechů ji nebere nikdy. A když porovnáme ten názor, jaký byl v dubnu a září, tak je to diametrálně něco jiného. Takže ta situace je taková, je to úplně jasné. Buď budeme všichni opatření dodržovat, nebo my budeme muset přistoupit urychleně k dalším omezujícím krokům a nemůžeme vyloučit ani lockdown. Situace je skutečně vážná. My musíme poděkovat všem těm sestrám, lékařům, všem hygienikům, epidemiologům, vojákům, policistům, těm, kteří jsou první lidi a kteří zvládějí už mnoho měsíců velmi intenzivní práci na to, abychom byli schopni zachytit ten nápor, který tady je. Čeká nás nelehká doba, kdy budeme potřebovat ruku každého z nás.